Ahoj, vítám vás u dalšího videa, ve kterém si ukážeme, jak vložit už vyhocenou fotku do zadání. Tak, vlezu si do kurzu a budu ji vkládat tady do toho zadání, které se jmenuje Úkol. Tak, kliknu si na to. Tady dole ze spoda pomocí té šipečky si vysunu pokročilé možnosti směrem nahoru tou šipečkou. Tak, a to bílé tlačítko s pluskem, ve kterém se píše přidat přílohu, tak se na něj kliknu. A mám zde možnost vybrat fotku. Tak to bude ta, která mě zajímá, takže si ji zvolím. Dejme tomu, že je to ta první fotka, kterou mám v galerii, takže na ní stačí kliknout. Chvilinku počkám, než se fotka nahrá. Tak, fotka se mi nahrála, ale pokud se bude nahrávat dlouho, tak si z toho nemusíte nic dělat, protože pokud je třeba fotka ve velkém rozlišení, může to trvat něco kolem minuty. Takže stačí počkat a pak už jen stačí kliknout na šedé tlačítko odevzdat. Tak, odeslat vaši práci, bude zaslána na příloha, to přesně chceme, takže odevzdat. Tak, tím máme hotovo. Takže já vám děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa.